místo, krásné a nádherné Odolejce. Pořádně lidí! Kde je šéf? Všichni půjdete. Tady šéf, předám. Pořádně, jedu. Výhoda v kategorii dospělých, že ovoce se dáváte poté. Nejsou z toho pecky, že jo? To špatný je pryč, to dobrý uvnitř. Tam dorostete. Taková banánovice, výborná. Alebo banánové. Na druhém místě kategorii dětí mladších Příšovice. Druhé místo. Nástup Příšovice. Pořádí za zvát, jo! Dobrý! Diplom, gratulujem! A první místo! Stop! Jsem rychlejší než hosteska Majka. Hotovo? Běž na místo, Matěj. Tak a první místo v kategorii dětí mladších. Paceřice. Takže máme tady první místo Paceřáků.